Ahoj, chtěla bych na telefonu HTC One S představit nebo předvést, jak se dá stáhnout aplikace z obchodu Play. Takže odemkneme telefon, najdeme do menu, najdeme na obchod Play. Tak vybereme aplikace. Vyhledáme třeba aplikaci iDnes. Tak dáme instalovat, přijmout. Tak na horní liště vidíme, že se nám aplikace stahuje a instaluje. Tak instalace proběhla úspěšně. Tak a máme to.